Veronika Pehe je naše spolupracovnice, pracuje v mém oddělení pro dějiny ideí a konceptů. Je to mladá historička a možná bych dokonce řekl i socioložka zároveň. Působím na Ústavu pro soudobé dějiny a zabývám se nejnovějšími dějinami, v poslední době hlavně 80. i 90. lety. Zajímá mě to období systémové transformace po roce 1989, a to zejména z hlediska toho, jak se proměňovala společnost, ale i kultura v nejširším slova smyslu. Je to období, kterému se věnují věci často z hlediska nějakých jako politických nebo ekonomických otázek, ale mě vlastně zajímá ta společnost a ty lidi, jak to prožívali, tu změnu. Veronika vlastně i tím, že je hodně angažovaná ve veřejné rozpravě, tak dokáže pohled na současné a soudobé dějiny propojovat i velice dobře s tou současnou diskuzí o politice, o kultuře, o genderu, o ekologii a taky o paměti na komunismus a dneska vlastně i paměti na 90. léta. Já jsem se teda věnovala v poslední době hlavně kinematografii, trochu také televizní produkci a zajímalo mě, co nám vlastně úplně takové jako běžné komerční filmy, které se tehdy točily, říkají o té době, o tom, jakým způsobem lidé uvažovali o tom, co to třeba je demokracie, co to je volný trh, co to pro ně vlastně znamenalo. Z hlediska jejich osobních předpokladů je to radost s Veronikou pracovat. Studovala King's College a Londýnskou college, má tam i doktorát. A to, co na Veronice opravdu oceňuju, je to, že dokáže propojovat jednak ten pohled, řekl bych, trošku z dálky na ty český, československý a středoevropský dějiny. A jednak samozřejmě ona je zároveň úplný insider v tom českým a středoevropským prostředí. Tak je určitě pravda, že vždycky tam je nějaká osobní vazba, která se člověka přivádí k tomu jeho tématu. U mě to asi bylo dané tím, že moji rodiče emigrovali na začátku 80. let do Ameriky a mě tohle z jejich rozhodnutí vždycky nějak jako fascinovalo a už vlastně odmala jsem jich na to hodně ptala, jako jaké byly ty jejich motivace, ale taky mě zajímalo, jaká byla ta společnost, ze které odešli